Ahoj, jsem Miluška Matoušová a stejně jako vy v tenhle ten čas relaxuju, odpočívám a jsem v klidu. Protože Vánoce jsou o sklizni roku, který končí. A to se chce zastavit a zhodnotit a v klidu si všechno užít. Nechat starý rok se vším, co přinesl, odejít a připravit se na nový rok. Je spousta věcí, které jsem nezvládla a ráda bych čas vrátila a celou situaci zopakovala a udělala ji lépe. Nejde to ale. A tak bych chtěla vyzvat sebe i vás, abychom se učili udělat tlustou čáru za minulostí. Abychom se odstřihli od toho, co již nelze změnit a přestali se tím trápit a řešit to. Život přinese další příležitost. Situace se zopakuje. A my budeme moci ukázat, že tentokrát ji zvládneme lépe. V tuto chvíli si opakuju, že život je příležitost. Příležitost k posunu v lepší bytost. A tato příležitost se mi předkládá jako sled událostí a situací, ve kterých se nějak rozhodnu jednat a které pak zhodnocuju a vyvozuju závěry. Zachovala jsem se jako lepší bytost, nebo jsem se lhala? A pak může přijít další situace, kde se znovu pokusím zachovat lépe. Život je škola, kde se posouváme a kde není možné přeskočit ročník. A tak dlouho se nám budou stejné situace opakovat, než se je naučíme zvládat. A tak s láskou děkuju za všechno, co mi život tento rok poslal. A nepeskuju se, že jsem něčem propadla a něco nezvládla. No a co? Přijde nová šance, protože dokud dýchám, mám šanci na změnu. S novým rokem má člověk nějak víc optimismu, síly, víry, že prostě příště to půjde lépe. A tak i vám přeju na konci roku hodně síly a naděje v lepší rok. Užijte si poslední dny svátků a veselého Silvestra.